Nacházíme se momentálně v centru Kroměříže, za mnou vidíte rozvodněnou řeku Moravu. V dnešním magazínu vám chceme ukázat co nejaktuálnější zpravodajství o situaci Romů v Přerově. Následující závěry, které uvidíte, jsou mnohem výmluvnější než sebedelší komentář. No tak jsme byli jako baráku, dětskama, 4 děcka, všechno. No a co jsme mohli, jsme si vybrali všechno, ale podívejte se, co je tady. Nedá se ani bydlet nic, umíráme od hladu. To je hruza. To je 5měsíčné děcko, leží tam horečky 40. A kde jsou teďka děti? Tak ven, odnesli, tak, nevím celovu. Ta druhá holka taky, každý chvilku čeká porod, všechno. Kde mají? Nic, barák je půl dole. No. To se všechno vyházelo z baráku. Je to se tak vyházelo všechno z baráku. Tady parkety šli nahoře. Ty parky se museli dát všechno, že bylo tak plné, to bylo hruza tady, bylo katastrofa. No. Nejhorší na tom je, to je smutný, že starosta Přerova o tím věděl, Dudko, den předem nebo 2 dny o tím věděl a měl říct, měl připravit, aspoň celý Přerov by se připravil na to. 3 dny ani voda, ani nikdo nic o tím nevěděl. To bylo přestupný. Je hruza, já nevím, jestli se mám oběsit, nebo já nevím, jestli se mám, já nevím, chodíme spát na nádraží. No. Já jsem byl na Vítáku, jo, a musíme počkat, je toho jako více a že jako a to. No. Bez oblečení, já tak to mám všechno, co mám na sobě. Já nemám nic. Všechno šlo pryč, to vodou. No. Já už nevím, co mám dělat. Bez jídla, bez pití, že by to bylo přesný, já nevím. Dostala se k vám nějaká potravinová pomoc, voda? Nedostali jsme tady ani vodu, ani plynky, nic jsme nepřijel nikdo. Takže jsme museli, to, co jsme měli z mouky, nebo z toho jsme hladověli. Z mouky zapraženou polívku, nebo cokoliv jsme neměli, jídlo, nic, ani vodu pitnou, nic. Co jsme zachránili peřiny, byli jsme na bytový podniku, řekli, že normálně můžeme tak bydlet, že si to máme sami ještě uklidit. A já jsem nic nezachránila, jenom akorát duchny, povlečení, postele, od dětí všechno, šatstvo, já mám mokrý, já nemám ani pro děti co oblíct, já nemám prostě nic. Já teďka nevím, co s náma, jestli nás řeknou, uklidte si to sami, jestli tak budeme bydlet nebo co, já nevím. No. Tady mám beton, dřevotřísku a ta dřevotříska ještě taky šla nahoru. To všechno je nahoře, tady mám velké bubliny v tom. No. Tam, že prý normálním lidem dali vodu, jídlo, všechno a tady se na nás vykašlali. Já nevím, jestli berou, jestli Romáci nebo neromáci, nebo jestli žiju s Romákem nebo s neromákem, ale taky máme malé děti. Potřebujou jíst, nenecháme je ohlady. No. Koukali jsme z okna, na něco pojede, nikdo nepřijal se nikdo. Nikdo vůbec vodu, nic, jídlo, nepřijel si nám. Pro děti nic. V pondělí, když začala povodeň, tak přišla sousedka za mnou, ať utíkám pro maminku, že jim dovedli ze školky děcka. Tak jsem pro ní utíkala na nádraží, potkala jsem ji, vodu jsme měli už v patách, tak jsem mi pomáhala honem rychle domů. Zjistila, že jí uplaval už nutrilon,
tak jsme neměli malý fakt, jsme neměli co dát, byla od čaju celý den. Na druhý den bylo potáč vody, já jsem se vypravila na nádraží požádat policii, aby nám zajistili Nutrilon. On vzal vysílačku, volal do vysílačky, nemohl se dovolat, vzal druhou, řekl, aby dovezli dětskám kojeneckou výživu, že se mám za 2 hodiny vrátit. Já tam nevrátila, já jsem seděla přímo na tom peroně a čekala jsem tam. Por se nic nedělo, tak jsem se vrátila domů, vzala jsem peníze, které jsem si schovala, aby mě neuplavali, a plavala jsem až k Zubrovi do porodnice, aby nám prodali kojeneckou výživu, a paní na vrátnici mi řekla, že tam nic neprodávají, jestli jsem se zbláznila. Jsou čtvrtě, kde byli sami jako, nejsou tam Romové prostě a mají tam napojený hydranty, kde si můžou vzít lidi aspoň užitkovou vodu, kde se aspoň můžou umýt, že, a ty záchody, aby mohli chodit lidi a tohleto. A tady to neexistuje. Žádný nádrže prostě s pitnou vodou, to já nevím, kde to vlastně všechno je. Jestli je toho tak málo ve městě, nebo nejsou na to připravení, nebo já nevím. Je toho tady strašně málo. No a pitnou vodu si musíme kupovat všechno za peníze a teď lidi tady berou podpory, jo. Teď taková katastrofa, kde na to mají brát ty lidi. Mě to chytlo včera, jako měla jsem ty bolesti a odmítli mě. Řekli mi, že jenom akutní případy prostě berou. A že máš chodit to, ne? Že mám chodit 3 hodiny po městě, když mi to chytne. A když ne, tak mám jít dom a přijít zase. Pak, až tešla voda, tak jsme šli tady na nádraží policajtům. Oni nám dali mlíko, plínky 2 nám dali. Jinak bez jídla jsme byli 2 dny tady. Neměli jsme stravu nic. Co jsme našli doma, tak se to udělalo, aby prostě nějak... A vy jste 2 dny jako nemohli vůbec z domu vyjít, jo? Ne, to bylo celý zaplavený. Nikdo se tady za náma nepřišel zeptat, máte pro děti, nemáte pro děti, je to cigánská čtvrt, tak se na nás zapomene. A jsou to cigáni nebo bílí. Prostě oni nám, normálně tam jeden policajt na nádraží řekl, že kdyby mohl a viděl, jak se potápí Škodovka, že proto neudělá vůbec nic. Já jsem mu na to řekla akorát, to je od vás moc pěkný, a šla jsem. Takže jste vlastně byli uvězněni. Ano. Teď bylo hory, já jsem to měl až u oken, ze vchodu jsem šel, tak jsem musel jít, a jsem šel ze vchodu, tak jsem musel plavat ze vchodu, aby jsem vyjel ven. Nepřijeli, když tady plaval obojživelník a my jsme na nich křičeli z okna a i s tou maminkou od toho mimina a oni se ani nepodívali do té ulice. My jsme na nich volali z okna, pomoc, potřebujeme mlíko pro kojence. Vůbec. Ani vodu, nic. Nic. A ten starosta se nestará o mě, já nevím. Vůbec to nic se nestará. A starosta říká takové věci, dneska dával do rádia, že si chodíte pro podpory i 2krát, 3krát. Je to pravda? Tak tam přijdete na hlasité jméno, jak můžou dát někému takovou podporu. Jak jim to můžou dát? Tam přijdete, nahlásíte svoje jméno, oni vám vydají peníze a odcházíte. Oni vám nedají nic 2krát, to je blbost. Vůbec nám tady nic nenosili, odmítali nás normálně policajti na nádraží, že pro cigáni nemají tady nic. Nikdo se o nás nestaral tady, či máme pro děcka sunary nebo plínky, mlíka, vody. Žádná pomoc tam žádná pomoc tady nebyla. My jsme se policajtů ptali na nádraží, odmítli nás. Řekli nám, že kdyby se Škodovka celá zatopila, že by se oni neobstarali, by se smáli. Co to je Škodovka? Na té Škodová ulice, kde bydlíme. Jako. My jsme chodili po vodách, zháněli jsme si vodu, potraviny, všechno bylo zatopené, tak jsme chodili, kde mohli jsme jít. Tak jsme sbírali šampony, co bylo po vodách plavalo, tak jsme to vyzbírali. Já jsem měla 2 šampony v rukách a policejní orgány odtud z nádraží mě zebrali na oddělení, tam mě zmlatili za to, zebrali mi to a všelijaké voloviny na mě vymýšlel si, že chodím tam krást na nádraží, že tam nějaké holky zakrývám, anebo takové nesmysly na mě. Aby mě jen utopil, aby mě zavřel. A když jsem mu něco řekla, že proč mě bije, a máš na to svědky tady? Já tě můžu zmlatit, jak já chci. A když jsem říkala, já se budu, jako, že půjdu ošetřit se, běž, já nemám žádné důkazy, tak mě vyhodil ven. Říká, a druhého chytím, tak každého tak udělám. Jak se ten policajt jmenoval? Nevím, jak se jmenoval. Nevím.
On říkal, že je náčelník stanice. V pondělí, jak to byla ta povodeň, na městě, v centru městě byli záchranáři, tady jsme volali o pomoc, ať nám přinesou vodu, nebo pití, žádná loď tu nebyla, nebo záchranáři, nebo hasiči, ani jedno. Dneska jsme byli na domovní správě, tam nám pan Tyčer řekl, že máme pít vodu z Bečvy, že cigáni vodu nepotřebují. Byli jsme na hygienické stanici, tam nám řekli totéž. Oni řekli, že tady je úplně, tam jsme byli levý břeh Bečvy, nejvíc zaplavený byl. My jsme tady nejvíc byli ohroženi a nikdy nic se tu neděje. Vodu, my jsme byli 3 dny bez jídla. Dneska jsme byli normálně nakupovat, to jsme měli penízky, tak jsme šli dětskám vody, mám malé dítě 2leté, šli jsme nakoupit a tam vedle mě stála paní a brala jsem rohlíky, 6 rohlíků a ona mi říkala, že co chci všechny ty rohlíky zebrat, že to jich chci ukrást nebo co. Takže 6 rohlíků jste si nemohla koupit, no, že ano, že ty 6 rohlíků jsme si už nemohli, tak se nemůžu na nás dívat už normálně až v obchodu. Já bývám mezi Romama, bývám tady 40 let a nikdy v životě jsem takového nic nepoznala. Můžu jim poděkovat, že vlastně já jsem diabetička, nikdo nám nic nepomohl. Co mám dělat? Obchody jsou zavřený, nemám nárok ani na vodu, helikoptéry lítali, všechno. V centru městě chodili záchranáři, všechno a tady nic. No však nemůžeme, tam kousek tady od nás je tu ubytovna pro svobodné matky. Tam záchranáři nosili jídlo, sunary, plínky, vodu, nejnutnější potřeby a tady nic, my jsme tu teprve dneska. A tady nebyl nikdo? Nikdo, ani jeden, hlavně, že tu letěli vrtulníky. A co nám to pomohlo, když jsme volali z prvního patra, ať nám na smou hodil z vrtulníku vodu, jsme do toho kanistru, nic. Vlastní syn mě donesl chleba. Pro děcka, pokud mám, dám, jsou to Romy, jsou to takoví. Vím, cítím s něma, se všeckýma. Ať je to jakkoliv, ale v takové pomoci, to, co řekl Klaus, že posílá sem humanitární pomoc, a přitom tady ještě vůbec není. Napišme panu prezidentovi, jak s náma zachází, jak policajti, tak i vaši ze její strany zbylí lidi. Když jdeme na piťák, tak nás vyhazují, nechcou nám poskytnout žádnou pomoc. Pitná voda neteče. Kde se mám umýt? Kde si mám vzít jídlo? Kde si mám vzít takový? Na frekvenci 1 hlásili, že můžu se obrátit. Telefony nejdou. Kam se mám obrátit? Teď mě poraďte. Jste tady od toho. Vidíte, on mě říká, abych nešla mluvit, ale nevím z jakého důvodu. Z toho důvodu, že nás tady nikdo nechtěl zachránit, že chodíme špinaví, jsme úplně sami. No, že abych to nedělala, proč za svou pravdu se mám vidět, že jsme sami vyrážky, děcka jsou neumytý, my nejsme vykoupaný, praní máme a máme pít vodu jenom z Bečvy, to jsme nějaký prasata, nejsme lidi. My jsme šli na veřejný záchodnici pro vodu a policajti nás vyhodili z nádraží. No, že 4 dní jsme bez vody, bez elektriky a nezapnou nám ani tu bylo zapnou čističku, nám nechcou pro vodu. Děcka nemají plíky, nechcou nám tam podporu, protože nemáme ještě termín na podpoře. Dívejte se, jak ty děcka chodí špinaví. Potřebuje sunár a on je 4. den bez sunaru. A to tady máme hyzí, no? My byli zaplaveni. Dívejte se, jak vypadáme. Takhle chodíme spát. Takhle chodíme spát, jak teď jsme. Už jsme sami vyrážky, dívejte se na to. Jste vody, jste špiny. Hlavně, že pan Klaus... Běžte se podívat, klidně běžte vyfotit byt. Pojďte do bytu, vyfoťte to. Pojďte. Pojďte do bytu. Všude máme, já ani nemůžu. Pojďte do bytu. Ticho. Pojďte. A budu ráda, že jste přišli. Takhle žijeme. Ale tam je to počkejte. Pojďte, takhle žijeme, dívejte se. Veku, zůstaň. Nebojte se, mám neudíš, pojďte. Takhle žijeme. Vidíte to? My nezaplatíme nájem, nezaplatíme elektriku. Pokud nebudeme takovém prostředí, jak žijí jiní lidi. My jsme lidi, že jsme cigánská osada, to na tím neznamená. Ale tak jsme lidi, jak i druhý. Až děcka dostanou nějakou infekční nemoc, nebo nějakou žloutenku, nebo něco, obrátíme se na pana Klause, že nám celé nikdo nic nedal. A jak byla potopa, vrtulníky lítali. Volali jsme o pomoc, každýho, nikdo nám nepomohl. Dávali veškeré jídlo, veškeré sunary, naše děcka do dneska nemají. A když chceme po ně, aby nám podporu vyplatili, tak říkají, že nemáme svůj termín, nemáme svůj čas, máme počkat. Tak to znamená podle nich, že máme z doma zdechnout hladem a i bez vody, a i bez elektriky.
Z rozhovorů mezi Romy jsme se dozvěděli, že pomoc se tady rozlišovala na pomoc pro bílé a pro Romy. Pane Polhoš, můžete nám v krátkosti říct, jak tady probíhala situace v těchto kritických dnech? Romům nebyla poskytnuta do dneška až, myslím, kolem 2. nebo 3. hodiny přijela cisterna, že si lidi nabrali vodu a odjela. A prostě jediná občanská iniciativa, která zprostředkovala, aby prostě se nějaká ta zásoba vody k ním dostala. Nevím, úřady prostě ignorovali, že když tam byli Romové, tak ať se postarají sami o sebe. 4 dní jsme byli bez vody a toto dneska poprvé přišla ta čistina, když jste nám tu vodu donesli. Ty nás jsme žádali vodu a nechtěli nám vůbec žádnou vodu, tak říkali, že máme ty vodu z Bečvy a i se tam aj umývat. Možná, že cítili, že přijdete vy, tak asi kvůli tému. A kvůli panu Polhošovi? Ano, a kvůli panu Polhošovi. By nám tu vodu sem vůbec nedali. Protože oni říkali, že vodu budou pouštět tak maximálně ta 6 týdnů. Ještě bez jídla vydržíte, ale bez vody nevydržíte. A zvlášť ty děcka potřebují vodu a plynky a veškerý sunary a tak my na to nemáme. Podařilo se nám sehnat prostě všechno. Především chléb, mléko, potraviny, hygienu, sunar pro malé děti, dobrou vodu, tak plény, všechno, co bylo potřeba, tak nejnutnější, že jo, tomuhle ohrožení. Nedávejte vůbec. Vážení diváci, celá tato skupinka lidí se přičinili o to, aby Romové v Přerově dostali aspoň minimální pomoc v této zoufalé situaci, která je postihla. Řekněte nám něco o tom, jak se vám podařilo sehnat tuto humanitární pomoc. Prostě nám pomohli z úřadu, z Náchoda, z celé městský prostě úřad a hlavně se o to angažoval vedoucí odboru Stanislav Jirka a tady pan Hilbert a pan Kovář jako řidič. A vůbec všechny občany města Náchoda. Jsme jako první jako humanitární vůz, který jsme sem vůbec přijeli do Přerova. No, celé město bylo v podstatě pod vodou. Čtvrtě, kde bývají Romové, zůstali bez jakýkoliv přísun potravin, vody. Pomáhali si lidi, jak mohli. Vařili si na chodbách polívky, chleba si rozdělili to, co měli. Chtěl bych poděkovat občanům z Náchoda, romské iniciativě, že nám poskytla jako první humanitární pomoc, že přivezli nějaké potraviny Romům. Situace byla velice složitá, prostě jsme nevěděli ani o rodinách, nemohli jsme se k ním dostat, jestli vůbec to přežili a opravdu takovou katastrofu jsme ještě v životě neviděli. Chtěla bych tímto ještě vyzvat všechny, kteří soucítí s občany v této krizové situaci a kteří chtějí pomoci, aby své zásilky zasílali buď poštou, anebo osobně na adresu Okresní výbor Romské občanské iniciativy ROJ Sušilova číslo 23 Přerov. Děkujeme vám.